Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát budu většinu dílu věnovat výsledkům voleb do Evropského parlamentu, ale dotknu se také vlakového neštěstí v Pardubicích. Poté vám řeknu pár užitečných rad kolem falešních vstupenek na mistrovství Evropy ve fotbale, které začne příští týden. No a mimo jiné se také dozvíte o nečekané Miss Alabama. Jdeme na to. No a než se pustím do voleb, do Evropského parlamentu, tak opět připomínka řád dvojího metru. Blíží se červenec, blíží se hlasování, takže znovu připomínám bronzový, stříbrný, zlatý. Myslím si, že adeptů je tady každý týden víc a víc, takže se těším na vaše tipy, na vaše hlasování. No a teďka jdeme na ty volby. Tak, já to mám pro vás tady graficky připravené ze serveru volby.cz. Takže tady máte nejdřív připomínku, jak dopadly volby do Evropského parlamentu. V květnu 2019, to je tahle záležitost, tyhle čísla. A hned teďka tady máte, jak dopadly ty volby nyní, tedy v červnu 2024. No a teď si něco řekneme k těm posunům. Takže hnutí Ano mělo 6, teď má 7 mandátů. Když bychom sečetli vládní pěti koalici, tak ta měla v roce 2019 12, a teď má 9, takže pokles o 3. Samotné spolu mělo 8, byť kandidovalo různě. Třeba připomenu, že Stan kandidoval z TOP 09. Teďka kandidoval Stan sám, TOP 09 bylo z ODS a KDU ve spolu. Piráti ze 3 jeden mandát, ODS ze 4, když byla samostatně, teďka ve spolu tři mandáty, KDU, když byla samostatně 2, teďka společně jeden. Účast 36,45 což je rekordní účast. Mimochodem dvakrát víc, opravdu dvakrát víc než v roce 2014. Největší účast byla ku podivu v Praze, přes 42%. Tady máte zase takovou infografiku, jak se to vyvíjelo od roku 2004. Něco kolem 20, něco přes 28%, pak byl ten propad 18% 2014, o 28% a teďka rekordně přes 36%. Mandáty, jak už bylo řečeno, ano, 7, spolu 6, motoristé a přísaha 2, stačilo 2, stan 2, Piráti 1, SPD 1. Vrátím se krátce ještě k výsledkům za ANO. V roce 2019 to bylo 21,18%, tentokrát 26,14%, to má o 5% bodů nárůst. Tehdy to bylo 502 tisíc hlasů, teď to bylo 776, to znamená o 270 tisíc hlasů získalo ano více. Kroužkování tentokrát, pokud jde o ty skoky, jo, jako kroužkovalo se různě, někdo se někam posunul, ale vlastně nikoho nevyřadil, když takhle řeknu. Například naše Jarka Jermanová skočila z čestého místa, ale nevyřadila. Kdo koho vyřadil je, to byly pouze dva, jak jsem zaznamenal, Ivan David skočil Petra Macha v SPD, takže protože tam byl jenom jeden z druhého místa. A stejně tak Markéta Gregorová u Pirátů skočila Marcela, Marcelu Kolaju. Tak, tolik tedy jakoby čísla statistiky. A teďka vlastně celý ten dnešní díl, nebo skoro celý, já to budu nějak komentovat, nebo budu komentovat ty komentáře, to vňukání, to obvinování z toho, že si máme dát pozor na to, že vyhráli populisti, pravicoví extrémisti, nebo dokonce náckové. Takže to vňukání od prvního momentu. Oni opravdu neumějí prohrávat. Buď vyhrají, anebo, nebo nálepkují toho, kdo vyhrál, když nevyhrají oni. Zajímavá věc je, že ty volební místnosti u nás se uzavřely ve 14 hodin v sobotu, klasicky, ale ty výsledky jsme se dozvěděli až v 23 hodin v neděli. Proč? Protože se čekalo až do uzavření místností v poslední zemi, kde se hlasovalo, což byla Itálie. To mi přijde takový trochu zvláštní, teda když už jsme u toho. Jako umíte si představit, jak by to asi fungovalo? my už bychom třeba měli výsledky a italský volič v Římě by si řekl, hele, tam najednou skočil nějaký Turek, jako má najednou dva mandáty, tak já budu asi volit někoho jiného. Že? No, tak to je, to, je za mě úplný nesmysl. No ta Bene se ukázalo, že v některých zemích ty výsledky buď měly, nebo to byl nějaký ten, nebo to byl ten exit poll, protože už to docela detailně komentovali během soboty i během neděle. K tomu se konec konců dostaneme. Důkaz toho, že spolu vlastně se vytvořilo umělé, umělé spojení, kde vlastně vedle sebe byl, a já to říkal od začátku a bohužel to prostě zapadlo v médiích. Media se tomu nevěnovala. Luděk Niedemeyer, jako největší progresivista při tom hlasování a Alexander Vondra, jako člověk konzervativní, kde ty jejich, to jejich hlasování se naprosto lišilo v Evropském parlamentu posledních pět let, tak budíš důkaz toho, že oni jsou spolu, ale do těch evropských frakcí spolu nejdou, protože KDU a TOP 09 jdou do Evropské lidové strany, EPP, zatímco ODS do evropských, nebo k evropským konzervativcům a reformistům, to je ICR. Takže oni kandidují spolu, aby jakože jsou spolu. V televizi ale vystupují jako tři subjekty, k tomu se dostanu, ale potom vlastně den po volbách už jdou do různých frakcí. Neuvěřitelné. No. no a teďka začneme těmi komentáři. Petr Honzejk, že to je referendum o vládě. Takže si to řekněme jasně. Pokud eurovobly byly referendum o vládě, tak to Petr Fiara a spol projeli. A to tak, že brutálně, protože výsledek 37% ku 52% je ve volbách tohoto typu disaster. Souhlasím výjimečně a už za chvilku v zásadě s těmi komentáři eh, novinářů eh, nebo opinion makerů souhlasit nebudu. Jiří Pospíšil naproti tomu, to je současný europoslanec za TUP 09, který už nekandidoval v době, kdy sílí protivládní názory po celé Evropě, to u nás koalice spolu opět zvládla. Pokud to mělo být referendum o vládě, proto jsem to sem dal, to jsou různé úhly pohledu na referendum o vládě, jak se snažil Andrej Babiš tvrdit, tak můžeme být spokojení. A já jsem tento výsledek jasně ukázal význam koalice spolu a to je hlavní. To jsem sem dal, abyste viděli ten kontext. Význam koalice spolu je to jako vyluxovat, o obsah vůbec nejde. Jo, protože oni půjdou do různých frakcí, budou různě hlasovat, ty jednotlivý členové. Skláně se na to podívejte u migrace a u Green Dealu. Jo, uvidíte naprosto rozdílný pohled. Ale podle Jiřího pospíšila to, má smysl. A univerzální výmluva: všude v Evropě ti, co vládnou, tak dopadli hůř. To je překlad toho. A vlastně má své, jakoby svého druhu pravdu. Je to sice výmluva, že jo? protože my se bavím o tom, jak to dopadlo u nás, ale podívejte se tady ve Francii: to je první odkaz, novinky, článek, Macron vypíše předčasné volby, francouzský prezident Emmanuel Macron. V reakci na odhadované výsledky, protože on je neměl v té chvíli voleb do Evropského parlamentu, oznámil, že rozpouští Národní schromáždění, vypíše nové volby. Vzestup krajní pravice označil za nebezpečí. No, on měl jenom polovinu toho, co měla Marie Le Pen. Tak, a tady mám pro vás jedno odhalení z těchto voleb, abyste viděli, jak fungují novináři. Už konečně víme, jak máme do budoucna číst komentáře Jiřího P. Jiří Pehe, o tom, koho budu volit v eurovolbách, mám jasno dlouhodobě na základě výsledků práce a postojů zvolené strany v EP, v Evropském parlamentu. Pirátská strana. Je mi líto těch, kdo se rozhodují na základě televizních debat, protože ač je sám z profesních důvodů musím sledovat, je to čiré utrpení. Tak, dobře, takže víme, že Jiří Pehe volí Piráty. Takže i takhle je potřeba číst, ty jeho komentáře. Nejsou nestrané. Pak si pamatuju, jak novináři, a já se k tomu ještě dneska dostanu opakovaně, fungovali před 20 lety, kdy měli nějaké svoje preference, ale opravdu je nedali najevo a nedali to potom najevo i v té své práci. Jo? Dneska se to úplně vymklo z kontroly. To, takhle, souvisí, tahle ta další věc, souvisí s těmi volbami, do Evropského parlamentu a to je televizní debata na české televizi, kterou oni nazvali debata, Za mě naprosto skandální, skandální formát dramaturgie, kde se toho účastnili předsedové stran zastoupených v poslanecké sněmovně. Jak to souvisí? Jak to souvisí? Jako když už tak se toho měli zúčastnit lídři nebo kandidáti z těch kandidátek. Někdo za ano, někdo za stan, piráty, za spolu, jeden. Ne, Oni pozvali předsedy e, parlamentních stran, jakou to má logiku. Najednou z toho zmizelo stačilo, které mělo mezi 5 až 10 v referenci v těch průzkumech. To samé, e, to samé motoristé a přísaha z toho úplně vypadly. Takže oni měli v preferencích často víc než Piráti nebo Stan, ale pozvání nebyli, protože nejsou v parlamentu, jak souvisí účast poslanecké sněmovně s volbami do Evropského parlamentu. A díky této skandální dramaturgii tam byly pozváni tři, tři zástupci za spolu. Jo, předseda KDU, TOP 09, ODS. Takže vtipné bylo, a to jsem, to jsem, jako nemohl nekomentovat, poslední 30 vteřin, vzkaz voličům. No tak oni třikrát řekli, volte spolu, takže měli třikrát ten prostor. To je úplně neuvěřitelné, že tohle to někdo nevidí, že to někdo může hájit. No a tady zase férově, aby byl férový, tak ty, které často kritizuju, tak vám je tady, tak to je přečtu, že to tentokrát to ta česká televize natolik přehnala, že to kritizovali i její velcí obhájci a kritici hnutí ANO. Petr Honzejk, dneska po několikáté. Dramaturgii debaty ČT nechápu. Jsou to eurovolby, nemají tam být lídři partají, kteří nekandidují, ale lídři jednotlivých kandidátek. A když už nemají tam být lídři sněmovních stran, ale lídři kandidujících formací, s nadějí na překonání 5%. Tedy nikoli v Marketa Pekarová, Mariana Jurečka, kteří tam jsou navíc, ale Kateřina Konečná, Robert Šlachta nebo Macinka, kteří tam chybí. To úplně koukám. Fakt, Petr Honzej, to už teda musí být fakt síla, když už to napsal. Jindřich Šídlo, upřímně řečeno, mi teď ten formát debaty na ČT přijde trochu mimo. Jestli je to o minulém volebním období Evropského parlamentu, proč tam teda není konečná? Pokud to má být o těchto volbách, proč tam má spolu tři lidi? Miroslav Kalousek, politik bývalý. Je mi moc líto, že to musím říct. Pokud dnes v poslední televizní debatě před volbami zastupovali tři osoby jednu kandidátku, tak to nebylo fér. Ti tři na to neměli přistoupit a ostatní si to neměli nechat líbit. Bohužel na fair pravidlech už nikdo trvat neumí. No, já jsem za to rád a děkuju a férově to tady jako říkám, aby to nebylo jenom, že je zmiňuju tato jména dost často tady, že jo, v negativním obraze. Ale musím říct, že na tom x by se ta nálada trochu mění, tak furt tam byla velká skupina lidí, která, která to hájila. A naopak se zaměřila na, tom, že, na to, že tam nebyl Andrej Babiš, ale byl tam Karel Havlíček. Tak, Andrej Babiš to odmítl od začátku, protože jsme nesouhlasili s tímhle tím formátem. Takže od začátku tam Andrej Babiš jít neměl, nechtěl a takhle jsme to i komunikovali s českou televizi. A od 10. května jsme potvrdili Karla Havlíčka. To znamená, nemá pravdu Petr Fiala, který na sociálních sítích prokazatelně lhal, když řekl, že po úvozovkách výprasku na CNN Prima News se Andrej Babiš ten následující den bál jít s ním do české televize. Ne. Od 10. května tam byl Karel Havlíček, věděla to televize a věděli to i ty štáby ostatních. Takže to je prokazatelná lež, když už se tady bavíme o těch dezinformacích. Tak, tady ještě i média, Deník N, vybral jsem schválně ta, která nemají v lásce, ano. Super debata jako koaliční přesilovka. Lídři opozice čelili při překřikované vládnímu šiku. Druhý reflex, William Buchert, super debata české televize, byl nonsens, tři zástupci jedné koalice spolu v ní být neměli. Tak, při, tady, je, tady máte z ECHO 24, že se připravuje stížnost, takže tuhle tu věc budou řešit rady mediální, rada ČT, rada české televize, předpokládám i RRTV, rada pro rozhlasové televizní vysílání. Tady máte na to odkazy, jenom připomenu, že to není poprvé. Tady máte zase z Echo24 nefér přístup. Moderátor Zezníček porušil princip nestranosti. ČT analyzovala prezidentské debaty. Takže ono se to bohužel celkem opakuje. Tak, teďka v rychlosti, to jsou teda volby. Nehoda vlaků v Pardubicích. Smutná událost. 4 čtyři, čtyři mrtví. Tady máte odkaz na to. Osobní vlak s nákladním se střetl 5.6. před půlnocí na železnici v Pardubicích. Na místo do půlnoci dorazilo 36 jednotek hasičů. Ve vlaku, v osobním vlaku cestovalo více než 300 lidí. Tak, no a tady trochu taková připomínka, která už by mohla zapadat do dvojího metru, když byly nehody a my jsme teda to teďka nějakým způsobem nekomentovali ve vztahu k tomu, aby někdo rezignoval. Dokonce jsme kvůli té nehodě zrušili mimořádnou schůzi v poslanecké sněmovně o migračním paktu, protože nám to nepřišlo vhodné. Jo, to bylo den poté, to bylo ve čtvrtek, tak jsme to zrušili. Stáhli jsme ty podpisy pro svolání mimořádné schůzy. A proti tomu tady připomínka, protože koalice má krátkou paměť. 9. září 2020 Havlíček dopravu nestíhá. Měl by rezignovat. Důkazem, podle dopravního experta ODS Stanislava Blahy je rostoucí počet nehod na železnici. Takže rostoucí počet nehod na železnici byl důvod podle člena ODS v minulém volebním období pro rezignaci Karla Havlíčka. Teďka by se teda k tomu měli postavit podobně a my to, my to nežádáme, my jsme nic takového poté nehodně neudělali. Tady máte další zase infografiku a připomenutí, že v těch pardubicích se s tím pochlubil premiér i ministr dopravy. Otvíráme moderní železniční úzel v Pardubicích. To je ten první obrázek. V tom druhém ale máte už vyjádření expertů. Horší zabezpečení než před rekonstrukcí. Jak uvedl server z dopravy, po nedávné rekonstrukci železničního uzlu, která stála více než 7 miliard korun, je železniční stanice v Pardubicích hůře zabezpečená než před touto rozsáhlou proměnou. Poslední obrázek. Tady proč mlčí? To jsme udělali my jako e, lepší vláda, jako stínová vláda. Proč mlčí? Kdy dopravní odborníci vyzvou ministra dopravy k rezignaci, aby to tedy bylo fér? Tak, a teď mám pro vás poslední věc, a to je, že premiér Robert Fico po e, atentátu a po, po operacích, kdy byl e, v nemocnici, poprvé vystoupil na veřejnosti, natočil video, tady odkaz z e -dnes. No a podívejte se, co se rozjelo. Já jsem vybral takový pozdní sběr nebo výběr z hroznů, jak se říká, neuvěřitelné. Jo? Zase si představte, kdyby takhle byl někdo v nemocnici a měl to fakt, by to bylo na kraji života smrti. Jo? A pak by vystoupil v médiích, tak kdyby to, co vám teďka přečtu, někdo napsal, bylo by to opačně, byl by tam někdo z těch správných. Vítek. Mohl by se nějaký doktor vyjádřit k tomu, jestli je normální, že pacient s rozstřílenými vnitřnostmi vystoupí po 14 dnech, vydá 14-minutové video plné nenávisti a vypadá naprosto zdravě a opálený? To snad není možný. A protože to Vítkovi přišlo málo, tak sám sebe komentoval. Těším se, až tady vystoupí někdo z nemocnice s informací o tom, jestli tam Fico tedy vážně ležel, nebo byl na 14 dnů na malé Tak, já jenom připomenu, že všechny tyhle ty věci, kdyby byly opačně, tak už u toho je taková ta komunitní poznámka. Šíříte, dezinfo kromě nenávisti, jo? to už jako nad tím se mávalo rukou, dezinformace, nepravdy, lži a tak dále. Jo? To tady, když se podíváte, není, nebyla. Když jsem to udělal ten print screen, nebyla tam komunitní poznámka, že nebyl na baledivách, že byl skutečně na operaci. Úplně stejně nebyla komunitní poznámka na x -ku, utvrzení Petra Fialy, že se Andrej Babiš zalekl a nešel do čtvrteční debaty v české televizi. Byť, jak já jsem tady řekl, to, ta naše nominace tam byla od 10. května. Ani tam nebyla komunitní poznámka. Takže vidíte, jedni mohou, druzí ne. A my jdeme na ochranu spotřebitele. Dnes to bude ochrana spotřebitele a sportovní události. Jo, teď se nám to krásně sešlo. Nejprve jeden návrat k mistrovství světa v hokeji a k těm útratám. Já jsem o tom už hovořil minule, a tady mám oficiální tiskovou zprávu z Mastercard, která říká, že došlo k růstu maloobchodních tržeb v porovnání se stejnými dny loňského roku o 5,5%. A z toho jen tržby v restauracích a hospodách stouply o neuvěřitelných 30, téměř 33 Ve srovnání se stejným obdobím roku 2023 stouply také tržby v sektoru ubytování o 18 a dokonce i tržby v prodejnách potravin se zvýšily meziročně o 10 Takže tady vidíte, že takové sportovní utkání má a láká další jakoby utrácení lidí, turistů, všech. Zase se vracím k tomu, že je to prostě teďka bez ohledu na to, že jsme mistři světa svého druhu investice, kterou někteří politici, zejména Piráti, jako nechápu. Takže to je oficiální tisková zpráva Mastercard. Druhá, jdeme z hokeje na fotbal, blíží se blíží se Euro, mistrovství Evropy ve fotbale v Německu, které už bude teďka do týdne. No a já mám tady pro vás zase varování, tentokrát falešné vstupenky a jak se bránit podvodníkům. Tisková zpráva z D-testu a prostě si na to dejte pozor, protože zase se s tím roztrh pytel. Tady, jak se píše, oni obvykle změní ten QR kód, nebo opakovaně prodají tu jednu pravou vstupenku několikrát, že vám pošlou print screen, další je nabízení vstupenek prostřednictvím sociální sítí, kde si pak oni nechají poslat peníze a na, na účet a, a, potom vlastně toho kupujícího čekají různé výmluvy, protahování s odesláním té vstupenky a nakonec ho zablokují, nedostane, nedostane nic. V případě podvodů se vstupenkami se vždy vyplatí obrátit na policii, takže doporučuji, ať už je cena vstupenky jakákoliv. Připomenu, že o trestný čin podvodu se jedná až tehdy, když ta škoda je vyšší než 10 000 korun, ale pozor, policie to sčítá. To znamená, že když, když ten podvod, když ten jakoby jeden zřelý to udělá víckrát, tak se to sčítá. Tady vždycky, i kdyby vám to někdo prodal za tisícovku a vy byste měli pocit, že je s tím příliš starostí kvůli tisícovce, tak vždycky v těchto případech doporučuji obrátit se na, na policii, dát to na sociální sítě, protože spousta lidí se dívá i na recenze třeba. Jo? Na, když se takhle přeprodávají různý ty vstupenky. Takže být opravdu obezřetný spíše to kupovat z oficiálních zdrojů než od různých překupníků. Tak. Když bude něco aktuálního, já se k tomu opět vrátím a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V této rubrice mám pro vás, jak jsem řekl v úvodu, takové překvapení neboli nečekanou vítězku Miss Alabama. Tady vidíte obrázek, je odkaz na článek i dnes. Nová Miss Alabama je morbidně obézní. Tato vítězka váží, prosím pěkně, 150 kg. Já bych to tak nazval, že do, doba se úplně vymkla z kloubu. Jo, já neříkám, že každý má vypadat jak Twiggy a vážit 50 kg, to je druhý extrém, ale tohle to mě přijde už jako skoro jako na schvál. E, za jiné, když pak půjdete do toho článku, tak jedna citace: jde o soutěž krásy. Volbou Sáry jako Miss Alabama, tedy vlastně porodci celému světu říkají, že morbidní obezita je krásná. To může samozřejmě být věcí osobního názoru a vkusu, ale bohužel si musí uvědomit, že tím velmi špatným směrem ovlivňují také veřejné mínění. Někteří lidé si kvůli tomu začnou obezitu normalizovat, neprávět, že je to je že se to jako normální. Obezita je nemoc, která sebou přináší problémy a komplikace, a to nejen fyzické, ale i psychické. Nemoc přece nemáme oslavovat. Tak, takže tady vidíte, kam se to posunulo. Někde na internetu, ale fairway, musím říct, že jsem zase zaznamenal, že to organizovala nějaká méně známá organizace, takže tam asi zřejmě v Americe ty mis z těch jednotlivých států organizují různé instituce, a tohle to byla nějaká méně známá, takže to vlastně jakoby není ta oficiální Miss Alabama. Jo? Takže je to možné. Principem je, ale jestli oni chtěli tedy upoutat pozornost, tak se, jim to, tak se jim to podařilo. Což ale vlastně tady najednou v rámci politické hyperkorektnosti oni jakoby zvolí někoho navzdory očekávání, když to takhle řeknu, mám-li být politicky korektní, ale nemůžu se tedy zbavit dojmu, pokud platí ta teze, že to je nějaká neznámá organizace a není to ti, kteří oficiálně organizují mis, tak tak jestli náhodou nebylo cílem upoutat pozornost, tudíž jakoby ona se nestala nástrojem. Ta Sára se 150 kg. Jak upoutat pozornost naopak na neznámou soutěž Miss Alabama? Obojí za mě v pořádku není. A my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr a takzvaně přišlo WhatsAppem. A tady krásně uvidíte, jak. Ti, kteří rozdávají sarkazmus, ironii, narážky, tak sami ty vtípky, když se to obrátí proti ním, když se nastaví zrcadlo, tak to neunesou. Ondřej Šimíček napsal, přišlo Whatsappem, a teď tam je fotka, ne, obrázek Aleny Schillerové, která přebírá jakoby panáka alkoholu. Má to být reakce na to, že ona v televizi někde řekla, že ji nikdo neuvidí se skleničkou alkoholu, ale ona tím myslela v poslanecké sněmovně, nikoli v obecně. Takhle jsem to pochopil já. No tak já jsem na to reagoval. Mně také něco přišlo Whatsappem. A teď tady vidíte ten obrázek. připravená rulička z peněz, platební karta COX 09, v reakci na TOP 09 spolu COX 09. No a pod tím Martin Švéda Škalout, si myslím, že přesně ilustruje tu bublinu, tu sektu na x -ku, která opravdu jenom umí rozdávat, ale sama neumí přijímat. Když vyhraje, tak jásají a ponižují poražené, když prohrají, jako teď, zcela prokazatelně, tak říkají, že to je smutný výsledek, že vyhráli nacisti, extremisti, populisti a tak dále. Tak, na chere, víte, jaký je rozdíl mezi těma obrázkama? I poučení jsem dostal. Ten váš je založený na vašich přáních a domněnkách. Ten s Alenou je založený na tom, že zas a znovu Alena lhala, jen aby se udělala lepší. Čili zatímco ten váš je trapný, ten s Alenou je poměrně vtipný. No a teď tak to rozeberme. A je to přesně opačně. Ten můj, že to je založené na přání a domněnkách, ne, není. U dozimetrů se vyšetřuje to, že se tam drogy, kokaj mimo jiné, že v tom měli i zástupci TOP 09. Vždyť se to vyšetřuje v rámci dozimetru. Ten kok, který se našel v poslanecké sněmovně, tak to bylo na toaletě, která je blízko kanceláře předsedkyně sněmovny, která tam je za TOP 09. Dokonce v médiích problesklo, že podezřelým je vedoucí nebo ředitel její kanceláře. Jo, takže, takže to není tak, že by topnula nebýt vůbec s drogama, neměla nic společného. Takže to je, má to, ten vtípek má nějaký základ. Naproti tomu ten obrázek Aleny Schillerové, jak říkám, pracuje s nepochopením toho, že ona řekla, že ji neuvidíte se skleničkou v ruce v práci v poslanecké sněmovně večer, ať si skleničku dává. Takže oni to nepochopili. Je to úplně vlastně stejná dezinformace, jako když Petr Fiala, bacím po třetí, řekl, že jsou Andrej Babiš lekl a nešel do české televize. Ne, my jsme tam Karla Havlíčka nahlásili už před měsícem. A tady je to to samé. Jo? Takže tady vidíte, že vlastně je to úplně obráceně, než tady Martin Škalout vlastně řekl. I přesto by mě nenapadlo, Jakoby háj, tenhle ten svůj vtip přišlo Whatsappem a dehonestovat ten e, protivníka, když to takhle řeknu. Jo? Protože je to vtip, tak je to vtip. A nebudu říkat, tenhle ten vtip je na základě reality, tenhle ten vtip je vymyšlený. I když, říkám, i když je to v obráceně, než on píše. A mě by to nenapadlo. Ale oni opravdu neumějí to unést, takže přišlo Whatsappem na politiky hnutí ano v pořádku, přišlo Whatsappem na politiky vládní spolu nesmí se. Tak, tak já je budu tímhle s tím otravovat dál. Mám takových forků celou řadu. Dvojí metr druhý. Novináři nebo aktivisté? Tak, minulý týden dospěl stavební úřad Prahy 8 k rozhodnutí zakázat činnost centra Kasárna Karlín v Praze 8, které patří městu a kde se dosud léta dařilo alternativní kultuře. Centrum podle úřadu nezákonně využívalo vnitřní prostory, které proto nejsou skolaudovány ani stavebně určení. Stavební úřad v loňském roce provedl kontrolu prostor a následně opakovaně vyzval provozovatele, aby odstranil závady, které opakovaná šetření zjistila. Vnitřní prostory, kde centrum sídlí, nejsou stavebně uspůsobeny takovému provozu. Mimochodem, tak kdyby se něco stalo, tak všichni se budou rozčilovat na ty úřady, jak je možné, že tam povolili takovou akci. Jo, když tam není to zabezpečené a není to uspůsobené na takovou akci. Ale kdyby to, bylo, kdyby to byla nějaká normální, nějaký normální prostor, tak by nikdo z novinářů ani nepíp a ještě by řekl: přece nechcete omezovat nebo ovlivňovat politicky nezávislé rozhodnutí stavebního úřadu jako státní zprávy. Ale protože ten prostor je spojen vlastně s alternativní kulturou, chodí tam piráti hodně a všichni ty navázaný, ten mainstream, tak najednou všichni ti, kteří tam zároveň chodí, tak se z těch objektivních úvozovkách novinářů stali aktivisti. Já mám tady pro vás dva. Marek Švehla. Fakt nevěřím že se byrokrati na Praze 8 probudili a zjistili, že pískoviště, letní kino, bazén předělaný na bar nemají razítko a musí se zavřít. Je to zjevně záminka pro politické rozhodnutí. Pokud si Praha nechá takhle hloupě vzít nejlepší veřejný prostor, tak jí není pomoci. Takže k čemu jako vybízí? Že politici teda mají ovlivňovat, politici z komunální politiky, komunální politici, mají ovlivňovat e, státní zprávu, úředníky, tak to jsem pak zvědav, co bude psát, až to teda budou dělat i v jiných případech. Nejenom tam, kde se mu to hodí. Jan Moláček, těšili jste se na další fajn léto na jednom z nejpříjemnějších míst Praze? Máte smůlu? Ale nezoufejte, můžete si kdekoliv v centru vybudovat slam s mobilním hajzlem a strávit léto tam. Nebo klidně rok. Ha, ha, ha. Takže prostě oni, oni tímhle tím způsobem, novináři se vyjadřují, O rozhodování stavebního úřadu. Takže já jim to budu připomínat, až bude někdy rozhodovat stavební úřad, a bude to v jiných případech, jestli stejně takhle vehementně budou vystupovat. No, bohužel tam došlo i na vyhrožování, protože tady se vytvořila takováhle atmosféra, jakoby kritizující to rozhodnutí, takže se vlastně zjišťovalo, na základě čeho ten stavební úřad rozhodl. No a zatím je mimo jiných i iniciativa aktivita lidí, kteří tam bydlí a kteří si často stěžovali na ten hluk. Já si pamatuju, že to došlo i na kontrolní výbor, tuším, na magistrát. A Adam Zábranský slíbil, že to bude nějak řešit. Neřešil to a má pocit, že ti lidé, co si stěžují, jsou potížisté. No, jeden z nich, co si stěžoval, vlastně to dotáhl do toho, tady dokonce o něm článek, píšou mi, ať chcípnu, říká muž bojující s hlukem zavřel oblíbené místo Prahy. To máte i v titulku oblíbené místo v, Prahy, v, Praze. Takže představte si, tak ten člověk, který si na to stěžoval, tak mu vyhrožují. No, tak měl byste pocit, že tady přece už tady mají jak ti novináři, tak ty politici říct, hele, tak dost. Tady se někdo obrátil, stavební úřad to nějak rozhodl, ale přece nebudu vyhrožovat tomu občanovi, který mu to vadí. Jo, protože to pak je zase precedent, takže když občané se i v jiných případech, třeba ekologové je, zelení, kteří co chvíli něco nechtějí, tak se jim má vyhrožovat. Rozumím tomu jako správně. A nebo tam to platit, jako tam to nebude platit, ten dvojí metr. Platí to jenom tady, protože se zavřelo oblíbené místo. No a představte si, našel jsem, protože jsou s tím prostě nespojený piráti, tak pirát Patrik Zandl, byt není z Prahy, vlastně schvaluje to vyhrožování rozbitím huby. Tweet, citace. Jo a ten típek, co si podal stížnost kvůli níž eh, kasárna zavřeli, se diví, že mu lidé píšou, že mu rozbijou hubu. On to vyobstruoval na územním plánu, který nejde v lidském horizontu změnit. A diví se, že se mu dostává jeho medicíny v ostrakizaci. Jinak územko v Česku je masakr. Souhlasím územní plán, územní rozhodování, stavební povolení a všechny ty věci v Praze, stavba 10 let, trvá to dlouho, naprostý souhlas, proto jsme několikrát změnili ten stavební zákon, který teďka přešlapuje na místě za této vlády. Ale nic to nemění na tom, že nebudu přece schvalovat, že se za to může sám a já jsem mu odpověděl, on to vůbec nepochopil, on to převedl na to, že to územní plánování, že je hrozně komplikované, to souhlasím, ale on vlastně nepochopil to, že, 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 že mi, že mi vadila ta věta, zavřeli, diví se, že ten týpek se diví, že mu lidé píšou, že mu rozbijou hubu. To je přece úplně podobné, jako když by někdo napsal v dnešní době, ta slečna v té minisukni se diví, že v noci, když šla parkem s minisukní, že na ní někdo pohvizdoval nebo ji obtěžoval a vlastně přehazujete tu zodpovědnost s útočníka na tu oběť, že ona se na to může sama, že měla tu minisukni. Tady on si na to může sám. Ale jak říkám, Kromě toho, že už tady opravdu jde o vyhrožování a násilí, tak mě tam vadí ten dvojí metr. Protože stejně takhle ty piráti se neozvou, když by se to otočilo a někdo si stěžoval, nevím, třeba na obchvat. Jo, nějaký zelený si stěžují na obchvat a teďka by ti lidé těm zeleným vyhrožovali. Ale už deset let tady ten obchvat stojí, vy to brzdíte. Vždyť si podívejte se na dálnice. Do, do Hradce, nebo kam to bylo, 16 let, to stálo na místě, e, tak paní Havranková, jak se jmenovala, nevím. E, a kdyby takhle někdo vyhrožoval, napíše Pirát to samý? že si vlastně za to může sama, že se jako marně diví, ne, napíše. Jo, to je právě. Takže krásný dvojí metr, a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a nemůžu se věnovat ničemu jinému než komentování výsledků voleb. A jak jinak od těch, kteří by měli být nestraní, neutrální. To jsou ti rozhodčí, jako ve fotbale byste řekli rozhodčí. Nebudou nikomu stranit, určitě mají nějaké preference, nějakému klubu fandí, ale když jsou na tom hřišti, tak pískají nebo měli by pískat férově. Takže novináři, dva příklady, jakým způsobem to komentovali. To fakt jako neuvěříte. Pavel Šafr, Forum 24. Vyslali jsme do Evropského parlamentu zcela fascinující kontingent stupidních kašparů pro ruských kolaborantů a naprostých grázlů. Seriózní lidé tam jsou za nás v menšině. Gratuluji českým voličům k tomuto absurdnímu výkonu. Takže kromě nálepkování, že někdo je stupidní kašpar pro ruský kolaborant a naprostý grázl, ještě to povýšil Pavel Šafr že za to můžou čeští voliči. Protože oni nehlasovali tak, jak chtěl novinář Pavel Šafr. To je opravdu, to už je normálně obsese, to už je na léčbu. Tak, Marek Švehla z Respektu. A to já tímto ukončím tento díl, to považuji za něco úplně neskutečného. <laughs> Není to tak agresivní, ale jako je ten závěr z jedné fotografie je úplně mimo rozměr mého chápání. Tady máte fotku, jak se Andrej Babiš, Karel Havlíček, Klára Dostálová, Alena Šilerová radují po té, co se dozvěděli ty výsledky. A Marek Švehla z Respektu píše, ta radost, že po třech letech v opozici energeti energet energetické a nevím jaké krizi získali o mandát, čímž jakoby devalvuje, jo, relativizuje o jeden mandát víc a pět procentních bodů, než minule, Navíc do Evropského parlamentu, kde se to ztratí, mě včera zaujala nejvíc. Jeho zaujala radost vítěze. Protože to bylo jenom o jeden mandát a bylo to jenom o 5% bodů oproti minulým volbám. Jakoby si ano, rok před rozhodujícími volbami, míněno asi do poslanecké sněmovny, až tak úplně nevěřili. Jakoby si ano, nevěřili. Tak I češtinácky je to blbě, ale dobře. Takže vítězové se radují, je z toho fotka na sociálních sítích a, a redaktor z respektu z toho udělá závěr, že ta radost je tak velká, radost vítězů, jako by si ano rok před volbami do sněmovny nevěřilo. Tak tohle s tou absurditou, to jako byste si mohli, že jsem to vymyslel, podívejte se na síť X, tam to opravdu Marek Švehla takhle dal. Tak touto absurditou se pro vás tentokrát loučím. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a já se na vás opět těším příští týden.